Kdysi jsem byl úplně normální člověk. Nic výjimečného. Denně jsem chodil do práce a seděl v kanceláři. OK. Warum bist du hier? Du weißt es nicht. V pravou chvíli se pustí do vojáků. Jak do svýho táty. To je dobrý nápad. Hodně dobrý nápad. Víš, že kdyby nás spolu chytili, tak by nás zabili. A taky vím, že nám to jedno.